Zahájíme akci? Zahájíme akci. Tak jo. Dobré dopoledne, vážené kolegyně, vážení kolegové, studenti i akademici, výzkumníci. Já jsem, pokud by mě někdo neznal, Přemek Bral, vedoucí katedry informatiky výpočetní techniky, a je mi velkou ctí poprvé v životě představovat kandidáta na profesora z naší katedry, pana docenta Libora Vášu, který má tímto veřejnou, nebo bude mít tímto veřejnou přednášku předtím, než bude přednášet svoje výsledky a představovat svoji práci v vědecké radě fakulty. Udělal jsem si malinký tahák z jeho dlouhého CVčka, abych na některé věci, které mě přijdou zajímavé, nezapomněl. Určitě v tom budou věci, které zapomenu, které zase Libor považuje za důležité, tak se mu předem omlouvám. Libor Váša je náš absolvent, 2008 absolvoval doktorské studium u nás nějakým pochvalným vyjádřením pana děkana. 2014 získal habilitaci, čili docenturu také u nás. V mezičase strávil 3 roky na Technické univerzitě v Chemnitzu v Německu, kde byl hostujícím, nebo ne hostujícím, kde byl výzkumníkem a přednášejícím, takže si vyzkoušel také, jaké je to učit německé kolegy, našich kolegů studentů tady. Od té doby v podstatě, od těch 2015, tak je na katedře, má za sebou spoustu aktivit pedagogických i výzkumných. Už dlouhá léta učí prváku, první ročník, jeden ze základních předmětů programování v podstatě pro celou fakultu a nějaké další studenty. Kromě jiného a v navazujícím studiu kromě jiného učí vlastně předmět základy zpracování polygonálních sítí, což je tematika, které se bude taky asi předpokládám věnovat ve své přednášce tady. A kromě toho je úspěšným školitelem doktorandů, má za sebou jednoho absolventa v tuhle chvíli a 3. Honza Dvořák, vítáme. Kromě toho asi 3 studenty v pipeline teďka aktuálně, takže mu přejeme v tomto zdar. No a výzkumně, protože profesura je jako z velké části za výzkumnou aktivitu, rutinní publikování v Q1 časopisech, v Computer Graphics Forum a dalších, i s mezinárodním týmu se svými kolegy z Německa, z Francie. Vedl Gačer, jeden Gačer projekt, podal několik dalších, byl spolupracovníkem na různých dalších projektech, loni skončil ten sokolovský projekt, který byl zaměřen na pedagogiku na středních školách. Určitě ještě nějaké další věci. No a v současné době, nebo už několik let je velmi aktivním a věřím, že oblíbeným proděkanem pro studium na naší fakultě a myslím, že je jednou z jeho zásluh, kterou mu můžeme přičítat minimálně z valné části, je to, že fakulta používá Discord pro komunikaci se studenty a dalšími, takže i to, že jsme se překlopili z nějakého věku papírových nástěnek jakoby skokem do věku sociálních sítí, tak je i trochu Liborova zásluha. Už jsem to zdržoval dost dlouho a předávám slovo panu kandidátovi. Já moc děkuju za milá slova. Určitě si nezapomněl na nic, spoustu věcí si zveličil, ale tak se to dělá, mi říkali. Tak já vám všem moc děkuji, že jste se přišli podívat. Vítám vás na mojí přednášce. Chtěl bych vám povědět něco o výzkumech v oblasti komprese v počítačové grafice a budu se zabývat jednak věcmi, které jsme dělali my v naší skupině a jednak některými věcmi, co se dělali jinde, které jsou potřebné, aby tomu bylo rozumět a abyste viděli, o čem to je. Tak. Ona komprese se může zdát jako taková relativně nudná věc a zejména třeba v té počítačové grafice, kde zkrátka nakonec máte nějaký soubor a on je malý nebo velký. Na druhou stranu je dobré si uvědomit, že pro některé druhy dat do dneška bez komprese bychom se vůbec neobešli. Já jsem se rozhodl, že dneska bude přednáška s aktivizací, takže mi povězte, když byste si představili, dejme tomu minutu HD videa. Ono je nějaký 4K, prostě normální HDčkový video, minutu, vejdem se do 100 mega, kdo si myslí, že se vejdem do 100 mega?
Vejdeme se do gigabajtu, vejdeme se do 10 giga, do 10 giga si myslíte, že se vejdeme. No, minuta HDčkovýho videa má asi 11 giga. Ale poměrně hodně. To znamená, že kdybyste měli jako standardní celovečerní film, tak vám jako zaplácne celý disk, anebo prostě budete stahovat nějaký terabajt zhruba dat. Jo? Čili to většinou nechcete a díky tomu, že to umíme jakoby kvalitně komprimovat, tak to jednak dokážete stáhnout, dokážete to uložit a podobně. To samé s videem a to samé platí asi i s dalšími druhy dat. Já budu mluvit hodně o kompresi ztrátové. To je taková ta komprese, kde to, co rozkomprimujete, není úplně přesně to, co jste dali dovnitř. A má to svoje důsledky. Jednak taková komprese může být významně efektivnější, dostanete prostě mnohem menší soubor. Na druhou musíte vždycky tázat, jak velkou ztrátu jste teda tou kompresí způsobili. Tedy už není možné tu kompresi vyhodnotit jenom jedním číslem, jestli máte malý nebo velký soubor, ale vždycky máte nějakou křivku, ta vypadá nějak takhle, ta se říká RD křivka a ta popisuje výkon třeba jedna křivka jednoho algoritmu. Jo? A můžete buď to dosáhnout tím algoritmem velké datové toky a malé poškození, anebo tím stejným algoritmem, když ho jinak nastavíte, dostanete velké poškození, ale malý datový tok. A potom, když porovnáváte ty algoritmy, tak musíte porovnávat vždycky ty křivky, vyhraje ten, kdo je vlevo dole. Ten má buď to menší datový tok, nebo menší poškození. Tak. Zároveň v počítačové grafice je komprese naprosto nepostradatelná, protože množství dat představuje množství detailů a detaily máme rádi, protože detaily znamenají realističnost. Čím víc je detailů, tím realističtěji počítačová grafika vypadá. Tady je nějaká sekvence obrázků, jak se postupně přidávaly detaily, protože to šlo do jedné počítačové hry, to jste určitě poznali, a že jo, odleva doprava to vypadá čím dál tím realističtěji a je to proto, že tam je čím dál tím víc pixelů, čím dál tím víc polygonů a tak dále. A když použijeme kompresi, tak dokážeme prostě uložit a přenést těch pixelů a polygonů třeba 10x, 20x víc, a nebo třeba o 10-20% víc, když použijeme nějaký lepší kompresní algoritmus. Tak, jak se na kompresi obecně jde? No, předpokládám, že nikdo z vás, nebo málo z vás jste jako odborníky na kompresi, ale ta pravidla základní, která jakoby se snažíme následovat, jsou vlastně strašně jednoduchá. První pravidlo je neukládat informace, které ten dekodér už má. No, to znamená, máte tam nějaké strany toho procesu, je tam enkodér, dekodér a ten dekodér v nějaký okamžik je třeba v nějaké části toho procesu té komprese a něco už ví, abyste mu to neměli posílat znovu. To dá rozum. No. To se dá poměrně hezky popsat paradigmatem, které se velmi často v kompresi používá, to je takzvané predict correct paradigma. Funguje to tak, že ještě než se začne cokoliv dít, tak ten dekodér se pokusí uhádnout tu následující hodnotu, co by tak asi mohlo přijít. Jo? Použije k tomu všechny ty data, co už má, jo? A nějakým způsobem se pokusí sestavit nějaké číslo, které by mohlo být pokud možno co nejblíž tomu, co teďka za chvilku přijde. No. Ten kodér na druhé straně, jelikož oni jsou bratři a absolutně si rozumí, přesně vědí, co ten druhý bude dělat, on sestaví přesně tu stejnou predikci, přesně ten stejný odhad a pošle mu jenom korekci. To znamená, o kolik to máš špatně. Jo? Ty si myslíš, že to bude 50, já vím, že to má být 58, čili posílám číslo plus 8, zvyš to o 8, aby si dostal to správné číslo. A jdou dál. Tak. Samozřejmě, čím přesnější je ten odhad, tím jsme radši, protože kdyby to ten dekodér všechno uhádl úplně přesně, tak všechny ty korekce budou nula, takzvaná entropie spadne na nulu a nemáme co kódovat a svět bude skvělý. To se nám pravděpodobně nepovede, ale zase čím přesnější je ta predikce, tím menší budou ty korekce a malé korekce máme rádi, protože je dokážeme reprezentovat na menším počtu bitů. Tak. Druhé pravidlo je neukládat informace, které ten dekodér nechce nebo nepotřebuje. No to taky jako v celku dá rozum, že takhle by to asi mělo být. Může to souviset třeba s tou ztrátovou kompresí, to znamená, pokud mám někde nějaký model a on je v nějakých, dejme tomu, doublech, tak to znamená, že tam mám nějaké souřadnice nějakých vrcholů a v tom doublu, když mám takový jako průměrně velký model, dejme tomu nějaký Titanic, jo, si představte model Titanicu, jsou tam nějaké vrcholy a podobně, nějaký kedový model, to znamená, že v doublu mám uloženou polohu každého toho vrcholu s přesností na plus minus jeden vodíkový atom. Jo.
to ten dekodér se vší pravděpodobností vědět nepotřebuje. Jo? Takže můžeme říct, dobře, nám by to stačilo na plus minus nějakou molekulu nějakého proteinu, že jo? Nebo realisticky, že jo? Na plus minus nějaké milimetry a tím ušetříme spoustu dat. Ale to není jediná věc. Představte si, že třeba mám různé způsoby, jak nějaká data reprezentovat. Dejme tomu, že chci tomu dekodéru sdělit informace o nějaké množině. Jo? Posílám mu nějakou množinu prvků, no tak já je tam můžu poslat v nějakém specifickém pořadí, anebo taky v nějakém jiném. A když já mu tam pošlu ty prvky v náhodném pořadí, tak jak mě to teďka zrovna napadlo kodéra, tak tomu kodéru sděluju dvě různé informace. Sděluju mu, jaké jsou ty prvky v té množině a zároveň mu sděluju, jaké pořadí jsem si teďka zrovna náhodně vybral, ale to ten dekodér vůbec nezajímá. On chtěl vědět jenom ty prvky té množiny. Takže, kdybychom se třeba dohodli, že já je budu posílat v pořadí od nejmenšího po největší a že budu vždycky místo těch prvků posílat jakoby ten přírůstek na ten následující, tak zase můžu ušetřit nějaká data právě proto, že jsem z té informace vybral to zbytečné, to, co ten dekodér ho nezajímalo, to znamená to pořadí, které bylo v podstatě náhodné. Tak, konec obecného teďka konkrétně. My jsme se zabývali, já jsem se zabýval kompresí trojúhelníkových sítí, to jsou nějaké takovéhle povrchové, my jim říkáme modely, pravděpodobně, že pod modelem si můžete taky představit ledacos jiného, co modeluje nějak třeba vnitřek nějakého objektu nebo podobně. Nás vlastně zajímá jenom ten povrch, ten tvar, protože to je to důležité, co většinou potřebujeme v počítačové grafice, aby jsme nějaký hezký obrázek dokázali vyrobit, tak potřebujeme vědět, kde je povrch nějakého objektu. A úplně v té nejjednodušší podobě tohle se skládá ze dvou věcí. Jedné v počítačové grafice říkáme geometrie, možná budu to teďka takhle používat, že prostě tohle je geometrie, tak se na mě prosím nezlobte. A je to zkrátka množina souřadnic vrcholů. No, všechny vrcholy, co se tam objevují v té trojúhelníkové síti, mají tři souřadnice a množina těchto vrcholů, té budeme říkat geometrie. Jsou to nějaká čísla s plovoucí desetinou čárkou a ty potřebujeme dostat z kodéru do dekodéru. Vedle toho je konektivita, tomu zase, prostě jsem se rozhodl, že tomu takhle budeme říkat, protože lidé tomu tak říkají. A to jsou informace o tom, jak jsou ty vrcholy pospojované do trojúhelníku. Zase jsou to trojice, každý trojúhelník tam má 3 integery, které říkají tenhle a tam ten vrchol budou spojeny do trojúhelníku. A tohle také potřebujeme nějakým způsobem teda přenést do toho dekodéru. Kvízová otázka, co myslíte teďka, aktivace, která z těch částí, pokud nepoužiju žádnou jako chytristiku, která z těch částí mi zabere víc dat? Tak kdo si myslí, že geometrie? OK. Kdo si myslí, že konektivita? Se zdá, že je trochu méně. Je to ta konektivita, pro mě je takové možná trochu neintuitivní, protože jsou to celá čísla, tam to jsou floaty. Zároveň ale platí, že těch trojúhelníků je v typické trojúhelníkové síti zhruba 2x víc než vrcholů. Tuhle tu informaci přináší nějaký takzvaný Eulerův vztah, který tohleto dává dohromady. Takže ta konektivita je, na tu se koukneme jako první, jo, jak tu konektivitu teda přenést tomu dekodéru. Tak, aktivace, tady máme nějakou trojúhelníkovou síť, povězte mi, zkuste podumat, která z těch tabulek, to jsou teda ty konektivity různé, zdá se, která z těch tabulek popisuje tu konektivitu, co tam mám. Tak. No. Jsou to teda trojice nějakých čísel, zdá se, že každé to číslo by mělo popisovat nějaký trojúhelník. Ta první vypadá dobře. A dá až tak moc času, abych vás nechal nad tím dumat. Tak, kdo si myslí, že ta první? Všechny 3, to je přesně ono. Všechny 3. Já jsem tady, že jo, to rozdíl mezi tou první a tou druhou je, že jsem spermutoval ty vrcholy. Jo? Nechal jsem je dokonce i ve správném, jako se říká, že nebo měli bychom je mít jako counterclockwise, abychom nezměnili orientaci toho simplexu, ale změnil jsem jenom to pořadí, takže 1, 7, 2 je to samé, co 7, 2, 1. V té třetí tabulce jsem změnil pořadí těch trojúhelníků, ale zase je to pořád ta samá věc, tedy dá se říct, že tohle je přesně ten případ, o kterém jsem mluvil. Jo, já pokud tomu dekodéru budu posílat jednu z těchto tabulek, tak mu neposílám jenom informaci, jak jsou ty vrcholy pospojovány dohromady, ale posílám mu i informaci, kterou z těch tabulek jsem si vybral. Jo? A těch tabulek samozřejmě je obrovské množství, jako kterými bych mohl popsat tu stejnou konektivitu. Dokonce by to mohla být i tahle tabulka. Jo?
Jo? Tam jsem zase pro změnu přečísloval ty vrcholy. Rozhodl jsem se, že ten, co byl předtím 1, je teďka 7. To ten dekoder vůbec nezajímá. Jo? Ten dekoder potřebuje jenom vědět, jak jsou ty věci pospojované, a to, že já jsem si je přečísloval, tak vůbec nemá žádný vliv na podstatu těch dat. Jo? Ale jak se teda téhleté dodatečné informace zbavit? Jo? To bychom chtěli. Zdá se, že je tam spousta navíc. A teďka co s ní? No, když přemýšlím o tom, jak to někomu vysvětlit, tak si vždycky vzpomenu na moje mládí, kdy jsem byl nadšeným modelářem a lepil jsem modely. Oni samozřejmě se neskládali jenom z trojúhelníků, ale v podstatě to bylo velmi podobné. Jo? Měl jsem nějakou množinu kousíčků, které jsem měl nějak poskládat dohromady, a v jakémsi smyslu se dá říct, že ta konektivita, ta informace o té konektivitě je ten návod, co tam byl vždycky jakoby rafinovaně vytisknutý na druhé straně, takže jak jste postupně stříhali ty kousky, tak jste si ustřihávali kusy toho návodu, a kdo neměl maminku, učitelku jako já, která mu to skopírovala, tak ten byl docela jako v čudu, si to musel nejdřív obsat. No, v každém případě to, co chceme přenést, je ten návod, jak to dát dohromady. No, a v tom návodu typicky se nepíše vezmi tohle a přilep to na tamto, ale vezmi tu věc, co už máš v ruce, a na nějaké specifické místo nalep nějaký specifický další kousek. Jo? My to dokonce můžeme udělat tak, že ty kousky uložíme někam jakoby přesně v tom pořadí, tak, jak je budeme potřebovat, takže už nebudeme muset říkat, jako který kousek, protože je to jasně ten, který teďka z toho souboru na nás čouhá ven. A v zásadě se ukazuje, že potřebujeme jenom velmi, velmi málo informace. Jo? My můžeme udělat úplně bez informace nějakou dohodu s tím dekodérem, kam se ten další kousek bude lepit. On vždycky má, v každém kroku té komprese, on má v ruce nějaký kousek toho modelu, který už je hotový, a podle nějakého pravidla, bez toho, aby dostal nějakou informaci, si vybere jednu hranu, ta se říká brána, ta je tadyhle označena oranžově, a na tu bude lepit ten další kousek toho modelu, další trojúhelník. Tam nemůže být nic jiného než trojúhelník, protože lepíme trojúhelníkovou síť, a my potřebujeme mu sdělit v podstatě jenom velmi elementární informaci, kam dát lepidlo. Jo, on to určitě musí slepit teda po té hraně, po té bráně, jo? A pak za nějakých okolností ještě musí dát lepidlo semhle doleva, protože je potřeba to nalepit zároveň ještě doleva. Za nějakých okolností to potřebuje nalepit ještě doprava. Za nějakých okolností to potřebuje nalepit doleva i doprava, že už tam má jenom poslední dírku a zalepuje ji. A tomu stejně musíme říct, protože by také možná mohlo platit, že ve skutečnosti ji zalepit nemá, že z toho má ten trojúhelník jakoby trčet někam nahoru a tam se bude budovat něco dalšího. A pak ještě existuje prokletý případ S, o kterém vám nepovím, protože bychom tady byli strašně dlouho. Jo? Ale v zásadě tímhle způsobem lze tu konektivitu popsat. Jo? A vidíte, že na každý trojúhelník budu potřebovat v zásadě 2 bity. Jo? Vybrat jednu z těchto 4 možností, což je úžasná jakoby úspora oproti té variantě předtím, kdy jsem na každý trojúhelník potřeboval 3 integery. Jo? Místo 3 integerů. A teďka ještě ta velikost těch integerů vlastně mi rostla s tím, jak mi rostla ta síť. Jo? Když mám síť o milionu vrcholů, tak si nevystačím s krátkým integerem, budu potřebovat dlouhý integer. Zatímco tady najednou Jarek Rosiňák v dřevních dobách, jo, zhruba v roce, přesně v roce 99, což byla zhruba doba, kdy mi spadla knihovna na moji sbírku papírových modelů a totálně slisovala, takže jsem si skočil. Tak teda odhalil, že tímhle způsobem to lze dělat a lze teda ty modely komprimovat nejenom skříní, ale i velmi efektivně. Velmi efektivně teda jeho algoritmem, který nazval Edgebreaker. Tak. Zároveň zajímavé pozorování je, že tadyhle v jediném případě tady se objevuje nějaký trojúhelník, který má nějaký jeden právě vrchol, který jsme ještě nepotkali. No, tady všude vždycky se jakoby ten vrchol toho trojúhelníku už známe, čili můžeme jako říct, dobře, to je prostě on, ten už máme, je to ten nalevo, nebo je to ten napravo, nebo je to ten současně nalevo a napravo. V zásadě bychom mohli teda, tohleto se zdá, že pokaždé, když ten kodér řekne, hele, přilep tam nový trojúhelník, je to tadyhle ten případ C, to je jako create, vytvoř, tak tady máš ještě jeho souřadnice toho jednoho vrcholu. No. A zase se ukazuje, že tady by šlo použít nějaká efektivní věc, neříkat tomu dekodéru něco, co už ví. Jo? On ví například, že ten nový vrchol bude někde poblíž té hrany, kam ten trojúhelník nalepil.
A on nebude někde v prostoru neznámo kde. On bude pravděpodobně někde blízko té hrany a my bychom mohli použít zase tohleto takzvané predict correct paradigma, to znamená sestavit nějaký odhad, kde by tak asi mohl být. No, to je tohleto. No. A potom budeme kódovat jenom tenhle ten krátký vektor, který řekne, hele, máš to o tolikle špatně, musíš to posunout tímhle směrem o tolikle jednotek a bude to. Krásné na tom je, že tadyhle ta predikce se dá krásně spočítat takovýmhle absolutně jednoduchým výrazem, kde to L, R a B, to jsou trojsložkové vektory, které popisují souřadnice těch vrcholů tadyhle v té části, kterou už máme. Jo? Tadyhle tohle je nějaký trojuhelník, který už známe, tadyhle ten trojuhelník, který tam právě lepíme, L, R a B, tyhle ty souřadnice už máme. A když sečteme L, R a odečteme B, dostaneme tadyhle tuhletu polohu, která představuje takzvanou paralelogramovou predikci, protože tahle hrana a tahle hrana jsou rovnoběžné, stejně jako tahle hrana a tahle hrana. Tak, dává smysl? No, výborně. Já se jenom tady. Tohleto je známá věc a my jsme dumali nad tím, jak to vylepšit. A s profesorem Brunetem nás napadlo, že my bychom mohli vědět i ledacos o tom právě připojovaném trojuhelníku. My bychom mohli nejdřív přenést celou tu konektivitu, jo, ještě vůbec tu geometrii jako neřešit, jo, a až budeme mít celou tu konektivitu, tak budeme vědět, jaký je stupeň každého toho vrcholu. To znamená, kolik má sousedů. A dá se očekávat, že ty vrcholy, které mají málo sousedů, budou mít okolo sebe velké úhly, no, a ty vrcholy, které mají hodně sousedů, tak budou mít okolo sebe malé úhly. No. A to nám dává určitý odhad, zdaleka ne přesný, ale určitý odhad, jaké úhly bychom tadyhle v tom trojuhelníku, který tam přilepujeme, tak asi mohli očekávat. Jo, tadyhle gamu a deltu můžeme nějakým způsobem odhadnout. My je můžeme dokonce odhadnout ještě na základě toho, že můžeme i odhadnout tadyhle tenhle ten úhel, že jo, protože známe i stupeň tohohle vrcholu. A tuhletu znalost je možné přetavit do něčeho, čemu říkáme vážený paralelogramový prediktor. Je to v nějaká jako zobecnění tadyhle toho standardního paralelogramového prediktoru, zavedou se tam navíc nějaké skalární váhy, jo, které z toho pořád dělají teda afinní kombinaci, s tím jsme jako spokojeni, a tyhle ty váhy se dají spočítat z těch úhlů, tak aby nám to jakoby hezky vyšlo, a dostaneme nějakou jinou predikci, která bude blíž té skutečné poloze toho vrcholu a tím pádem jsme šťastní, jo? Protože budeme mít kratší korekce a tak dále. Opublikovali jsme, zafungovalo to báječně. Já tady ještě několikrát během přednášky narazím na to, že budu říkat, tohle funguje, tak tohle funguje si musíte vždycky představit, že to jako není úplně jednoduché. Jo? Musí si to vyhodnotit, datový tok, poškození, v nízkých datových tokcích to vede na tak, jo? Nejde úplně říct, je to o 20% lepší. No, je to prostě dostatečně lepší na to, abychom přesvědčili tadyhle konkrétně recenzenty v časopise IEEE Transactions on Visualization and Computer Graphics, aby nám to opublikovali. No, čili řádově počítejte, když řeknu, toto funguje, tak to znamená nějaké desítky procent, že se dají tímhletím způsobem ušetřit, a ty jako podrobnosti, kdo chce, tak si určitě dohledá v příslušném časopise. Tak, aktivace publika. Tohleto je stará věc z roku 2013. Úplně novou věc jsme opublikovali loni s Filipem. Jak jsme na to šli? Co jsme použili v roce 2024? Na tuhle úlohu uhádni, kde to bude. Jakube, Mílo. Není. Jo? Použili jsme umělou inteligenci. Jo? Natrénovali jsme si na to neuronku. My jsme, tohle je jako relativně vlastně dobře napasovatelná úloha na umělou inteligenci. My ledacos víme, kde jsou nějaké jako vrcholy nějakého známého trojuhelníka a chceme od ní, aby nám uhádla, kde bude nějaký další vrchol. A když my si nějakou takovou neuronku, nějaký takový nešťastný vícevrstvý perceptron vyrobíme v laboratoři a trápíme ho dostatečně dlouho tím, že mu ukazujeme haldy nějakých trojuhelníkových sítí, on se to potom naučí. Jo, on potom dokáže teda nám uhádnout, kde bude nějaký ten vrchol, který nás zajímá, a dokáže to uhádnout ještě o něco přesněji, než ten vážený paralelogramový prediktor. Čili tohle se nám také povedlo. Samozřejmě to mělo jakoby spoustu
problémů, o kterých možná ještě maličko pohovořím na nějakém jiném slajdu, není to zase až tak úplně jednoduché, protože není úplně možné jakoby do toho nastrkat, dejme tomu, polohy vrcholů a očekávat, že z toho vypadají polohy vrcholů. Jo? Protože ta neuronka se to prostě nenaučí, my jí musíme ty data nějakým jako šikovným způsobem předchroupat a zároveň to, co od ní chceme, musíme jako od ní chtít v nějakým šikovným jakoby tvaru, tak aby nám to jako opravdu dokázala dodat. Ale celkově to zafungovalo, jo, zase nějaký desítky procent se tam dali ušetřit, ještě na tom pracujeme dál, tak doufám, že to bude fungovat ještě líp. Tak, dobrý. Trochu jiná věc, kde se nám taky povedl takový jako zajímavý zásek, je něco, čemu říkáme geometry first přístup. No, tady zatím jsem jakoby předpokládal, že teda tu geometrii a konektivitu, že je nám to jedno, v jakém pořadí to bude, a relativně dávalo smysl nejdřív poslat tu konektivitu a potom teprve kódovat tu geometrii. Nemusí to tak nutně být. No. Dovedete si možná představit, že bych třeba mohl mít nějaký model a říct, dobře, mně stačí do nějaké doby jenom tadyhle ta množina těch bodů. No, když budu mít nějaký šikovný renderovací algoritmus, který dokáže renderovat jako jenom ty bodíky a budu jich mít hodně, nebo ten model ideálně bude někde daleko, kde jako, že mám model, má tisíc tadyhle těch vrcholů, ale celkově se mi na obrazovku zobrazí na 4 pixely. No tak já tam prostě jenom namlátím nějak jako ty bodíky, co mám, a vlastně ty trojúhelníky nepotřebuju. No, a jak se blížím, tak vlastně je to super, protože mě stačí tam nějaké další bodíky přidávat a pořád jako je to dobré. No a furt mi stačí jakoby jenom bodíky a nepotřebuju tu konektivitu. A potom se v nějaký okamžik přiblížím hodně a už by se mi začalo hodit jakoby teda tam natahat nějakou tu konektivitu a abych mohl začít teda kreslit místo bodíků jenom, teda místo bodíků ty trojúhelníky. No, čili jsme v situaci, kdy z nějakého poměrně dobře odůvodněného důvodu ten dekodér už zná ty vertexy, ví, kde teda ty vrcholy jsou, a náš úkol je jenom povědět mu, jak se teda pospojujou. Jo? A zase bychom mohli použít ten přístup, že prostě řekneme, tady je tabulka, tady ji máš, ale to jsme už si říkali, že to jako není úplně ideální. A vlastně na to nejde ani použít ten edge breaker, protože ten edge breaker jako potřebuje mít ty vrcholy jako v nějakém specifickém pořadí, ale tady je v tom specifickém pořadí nemáme. A přečíslovat je na to specifický pořadí by zase byl takovej datový náklad, že bychom jako v tu ránu prohráli všechno, co máme. Takže to musíme jít jinak. No. A ta situace, nebo to řešení, který proto jako existovalo, je zase relativně podobný tomu, o čem už jsem mluvil. No, vezme se prostě nějaký jako kousek té meše, který už máme hotový, vybere se nějaká hrana a na tu se přilepí teda jeden další trojúhelník. Tentokrát je ta situace trochu jiná v tom, že za tou hranou, tady máme nějakou hranu, přes tu jako chceme přilepit ten trojúhelník, za tou hranou už číhají nějaký kandidáti. Jo, my už známe ty polohy těch vrcholů, vlastně všech, nějací jsou tam jakoby blízko a říkáme si, jo, to by mohl být on, některý z nich, který tam prostě přilepíme do toho dalšího trojúhelníku a potřebujeme vlastně jenom vybrat, který z nich to je. Jo, a zase můžeme říct, je to ten, nebo je to onen, můžeme ho identifikovat nějakým jeho indexem, anebo si je můžeme nějak šikovně seřadit. Třeba můžeme udělat to, že uděláme nějakou predikci, kde by to takový, dejme tomu, paralelogramový prediktor čekal, ten by čekal, že ten bod bude tady žádný není, ale tenhle ten je mu blízký, tenhle ten je mu o něco vzdálenější, pak je tam samozřejmě to celé mračno těch bodů, které jsou jako mnohem vzdálenější, ale on si říká jako, dobře, tadyhle ta C1, to bude nejspíš on, když ne C1, tak C2 a tak dále. A v zásadě tohle to může udělat i ten dekodér, i ten kodér, a potřebujeme jenom poslat jedno číslo, které říká, kde v tom seřazeném seznamu je ten správný vrchol, který se tam má přilepit. No? On to typicky bude ten nejbližší, takže typicky budeme kódovat jako spoustu nějakých nul, možná sem tam to bude nějaká jednička, když to zrovna není ten nejbližší, sem tam nějaká dvojka a zase ušetříme haldu dat. No, super, jsme spokojení. S tím byl spokojený pan Marés, že jo, v roce 2007. My jsme s tím až tak spokojení nebyli. Říkali jsme si, no jo, ale ta vzdálenost od té predikce to přece není jediná věc, podle které bychom mohli
zkusit ty kandidáty ohodnotit. Jo? Třeba tadyhle, když mám dva takovéhle kandidáty, tak možná, že tenhle ten jakoby blíž k té predikci, ale když je tenhle ten jakoby tadyhle takhle hezky dole, tak já bych řekl, že tenhle ten jako daleko pravděpodobnější, že to bude on. Jo? Takže si říkám, aha, tak já bych je možná neměl řadit podle vzdálenosti od predikce, ale třeba tadyhle podle tohohle vnitřního úhlu. No? Čím bude tupější, tím víc ho budeme mít rádi, tím víc výš ho dáme do toho seznamu a tím jsme mohli něco ušetřit. No? Nebo bychom mohli se třeba podívat tadyhle, zkusit si vždycky postavit ten trojúhelník s tím kandidátem a změřit tady takzvaný dihedrální úhel. No? To je úhel mezi dvěma trojúhelníky. Jestli je plochý, anebo jestli je hodně ohnutý. A zase bychom očekávali, že tam, kde to bude jakoby ploché, tak to bude pravděpodobně on, ten se nám líbí, dáme ho nahoru. Tam, kde to bude hodně ohnuté, tak tam toho nemáme rádi, toho dáme dolů. No. Tady ta vzdálenost od té predikce je taky dobrý nápad. Ještě se ukázalo, že docela dobrý nápad je tadyhle si postavit dva podobné trojúhelníky a ptát se, jako jestli ty kandidáti tvoří podobný trojúhelník nebo nepodobný trojúhelník. A tak jsme nad tím jako různě dumali. Nakonec se ukázalo, že vlastně všechny tyhle ty kritéria dávají v podstatě docela dobrý smysl a když se nějak jako šikovně zváží dohromady, tak dokážeme zase tu konektivitu uložit významně efektivněji, než tak, jak to měl pan Marés předtím. Tak, tohle je naše dílo, které jsme vyrobili s Honzou Dvořákem. A teďka na tom pracujeme dál. Snažíme se na to naroubovat umělou inteligenci. Zatím ještě žijete? Tak jo. Tak budu ještě chvilku hovořit, já si udělám, kolik mám času, už mnoho ne. Komprimovali jsme nějaké animace, to je zajímavá problematika, kdy těch trojúhelníkových sítí máte celou řadu za sebou, no, jsou tam nějak poskládané. O něco jednodušší je situace, kdy můžete předpokládat, že ty jednotlivé trojúhelníkové sítě v té řadě, my jim říkáme snímky, že mají stejnou tu konektivitu. To znamená, všechny trojúhelníky jsou stejně pospojované, máme stejný počet vrcholů, stejný počet trojúhelníků, jenom ta geometrie se v každém snímku liší, čili každý ten vrchol se mezi snímky o něco pohne a vlastně potřebujeme uložit data o tom, kam se pohnul. No? Mark Alexa navrhnul přístup, jak tohleto dělat a pozoroval teda, že ty snímky, jak jdou po sobě, tak jsou si vzájemně podobné, že jo? To znamená, že zase je tam nějaká, dejme tomu, redundance v těch datech, jo? A když je budeme kódovat tak, jak jsou, tak vlastně sdělujeme dekodéru data, která nechce nebo která už vlastně má. Tak říká, dobře, já bych ten snímek, tu jeho geometrii, všechny ty souřadnice mohl naskládat do dlouhatánského vektoru. No, tím dostanu pro každý snímek takovýhle dlouhatánský vektor a ty žijou v nějakém v podstatě lineárním prostoru. V tomhle lineárním prostoru já můžu najít nějakou šikovnou bázi. No, to jsou nějaké snímky, které jsou tam jako nějakým způsobem důležité. No, ty teda pošlu tomu dekodéru, ale jenom některé. No, a ty ostatní snímky vyjádřím jako lineární kombinaci těchto důležitých snímků. No. Ještě přesněji se na to samozřejmě dá použít nějaká rafinovanější metoda z lineární algebry, že jo? Analýza hlavních komponent, která mi najde bázi, která je dekorelovaná, to znamená ty jednotlivé složky potom toho popisu nenesou jedna informaci o druhé a to je přesně to, co potřebujeme, že jo? Nesdělovat tomu dekodéru nějaká data dvakrát. Tak. My jsme o tom taky dumali, kdysi dávno, ještě jsem byl doktorandem s panem profesorem Skalou a říkali, a tehdy se právě jako ukázala jedna z těch věcí, co jsem sliboval v abstraktu, že když dumáte o kompresi, tak vám někdy se vyjeví něco o podstatě těch dat. A na tyhle ty data se dá hledět teda buď to jako na množinu snímků, které jdou po sobě, anebo jako na množinu trajektorií, nějakých drah, po kterých se ty jednotlivé vrcholy hýbou. A je to totéž. Jo? A já, když na to pohlédnu z téhle druhé strany, tak můžu provést úplně to samé. Jo? Řeknu, každá ta trajektorie je nějaký dlouhý vektor, záleží na tom, kolik mám snímků, že jo? A ty žijou v nějakém lineárním vektorovém prostoru a můžu tam najít nějakou pěknou dekorelovanou bázi a místo toho, abych každý ten vektor popisoval, teďka, že jo, kdybych měl 100 snímků, tak 300 čísly, že jo, v souřadnice v každém snímku, tak já řeknu, no tak já použiju
místo 300 čísel jenom 50 čísel, které mi říkají, jak nakombinovat nějaké důležité trajektorie, jak je nakombinovat dohromady, abych dostal nějakou specifickou trajektorii jednoho konkrétního vrcholu. No, to se dá udělat. Takhle to nějak vypadá, jo? To jsou nějaké trajektorie, tohle to jsou nějaká data, někoho naskenovali, jak jako skáče, vidíte, že tam je takový jako hop nahoru, ty trajektorie tam nejsou jako zdaleka všechny a vidíte, že jako skutečně platí, že jsou si nějakým způsobem navzájem podobné a že když tam najdu nějakou jejich jakoby podmnožinu nebo nějakou bázi, tak pravděpodobně ty ostatní dokážu vyjádřit plus, minus, jo, zase to je mi dovoleno, protože máme ztrátovou kompresi jako lineární kombinaci té báze. Co je super, že tahle ta věc se dá kombinovat tadyhle s těmi predikčními přístupy. Jo? Já můžu vlastně na to teďka hledět, když jsem si řekl, dobře, já posílám vlastně ty trajektorie, tak říkám, no dobře, já mám vlastně zase trojúhelníkovou síť a ta má nějaká data spřažená s každým vrcholem, akorát ta data teď už nejsou trojice čísel, ale nějaké n-tice, dejme tomu 50 čísel, která popisují, jakou trajektorii tenhle ten daný vrchol vykonává. No. A já můžu říct, no dobře, tak já zase polezu po té síti a budu říkat, dobře, když mě zajímá nějaký další vrchol, jaká je jeho trajektorie, tak to bude nějak souviset s těmi trajektoriemi těch sousedních vrcholů. No, a dá se použít přesně ta stejná formule a zafunguje to báječně, čili v důsledku jsme tady porazili Marka Alexu a máme efektivnější algoritmus, byli jsme z toho nadšení. Se potom dá dělat ještě ledacos z dalšího, dá se použít takzvané Laplaceovské kódování a tak dále, ale tadyhle zase bych nechtěl jít do detailů. Tohle to je jeden z přístupů, který do dneška jako je jeden z nejefektivnějších a právě díky tomu, že jakoby vlastně snížíme počet těch čísel, která potřebujeme, o místo, aby jsme měli 300 čísel, tak najednou potřebujeme 50, tak se dá třeba potom mluvit o takových jako impresivních statistikách, jakože třeba na vertex potřebujeme třeba 0,8 bitu v průměru. No, tak to zní dobře, jo? Samozřejmě on se to tam jako posčítá, protože popíšeme celou tu jeho trajektorii nějakým počtem bitů. Úplně jiný sud je animace, kde se ta konektivita mění. Jo? A to je daleko praktičtější případ, kdy máme nějakého třeba herce, který byl v nějaké záznamové místnosti, tam ho zaznamenalo 100 kamer, že jo, a teďka proběhly nějaké rekonstrukce toho povrchu, toho jeho těla, jak on se hýbal, tam předváděl nějakou hezkou věc. A každá ta rekonstrukce v každém okamžiku vlastně proběhla nezávisle, čili máme trojúhelníkové sítě, kde oni mají sice stejný tvar, ale jsou úplně jiné. Jo, je tam jiný počet vrcholů, jsou jinak pospojované, protože jedna nevěděla o druhé. No a to je ořech. No, to je ořech. A do dneška nevíme, jak takovýhle data jako efektivně zakomprimovat, jak využít to, že ty tvary jsou si navzájem podobné. A do dneška jakoby nejlepší obecný postup je vzít každý snímek zvlášť a nasypat ho do nějakého kodéru, který kóduje statické sítě, protože prostě jinak to neumíme. No. Jádro pudla je v tom, že když se podíváte na ty souřadnice vrcholů, tak v nich jsou obsažené dvě věci. V nich je obsažená informace o tom, jak jsou ty vrcholy rozeseté po tom povrchu. No. A tahle informace nemá žádnou koherenci, nemá žádnou redundanci mezi snímky. No, prostě v jednom snímku je to poseto tak, v druhém snímku úplně jinak a my z jednoho nedokážeme nic uhádnout o tom dalším. A zároveň, ale samozřejmě v těchto datech je zakletý ten tvar. Jo, a ten tvar je sice podobný, jo, tam je spousta té koherence, následující snímek, že když jedu 50 snímků za vteřinu nebo 25, bude pravděpodobně velmi podobný tomu předchozímu, ale my to z toho prostě nedokážeme dostat. Jo, my nevíme, jak si to vzájemně odpovídá a to je prostě věc, kde do toho bušíme zleva zprava a zatím se nám moc nedaří. My jsme si stanovili pro náš Gachr projekt takový cíl, že bychom teda chtěli se do toho nějak pustit a že bychom chtěli z těch dat nějak vycucat informaci o tom, jak se v čase vyvíjejí, teda co čemu odpovídá, co kam šlo. Jo? A toho potom ideálně využít nějak pro tu kompresi.
Jo. To je ale strašně těžké. My jsme chtěli třeba vědět, když mám nějakou část povrchu v jednom snímku, jaká část povrchu v tom následujícím snímku tomu odpovídá. A to je taková, jako řekněme, optimalizační úloha. Jo? Mělo by to být někde blízko, měli by jako sedět na sebe trochu nějak jako lokálně tím svým tvarem a tak dále. Mohli bychom hledat, jako co je nejpodobnější třeba v tom následujícím snímku. A to nebude fungovat, protože se může stát, že v tom následujícím snímku tomu neodpovídá nic. No, prostě tam došlo k nějakému self-kontaktu, říkáme, objevila se tam nějaká kontaktní plocha a zatímco v jednom snímku jsem tady svoji dlaň viděl, tak v následujícím snímku už ji nevidím. No, a s tím se hrozně špatně manipuluje. Konkrétně teda říkáme, že ta korespondence není bijektivní. Tak to nás jako trochu trápilo a pak jsme si jako uvědomili, že místo toho bychom mohli sledovat objem, kam se hýbe ten vnitřek. No, protože zatímco ten povrch jako nám mizí a zase se objevuje podle toho, jak tam dojde k nějakému sebezakrytí, tak ten objem, ten vnitřek v podstatě nemizí a neobjevuje se. Ten plus minus ve spoustě dat skutečně má nějakou bijektivní korespondenci mezi snímky a můžeme říct, tohle šlo sem, tohle šlo tamhle. No, tak jsme to udělali s Honzou Dvořákem. Takhle to vypadá. Jo? My jsme nasypali vždycky do toho prvního snímku množinu takových objemových elementů a pak jsme nějakou optimalizační úlohou řešili, kam se asi tak mohli pohnout do toho následujícího snímku. Jo? Sestavili jsme nějaká kritéria, jakože ty, co jsou blízko, by se měly pohybovat podobně, že ty objemové elementy by měly vyplňovat ten objem nějakým způsobem uniformně. No a když se to počítá dostatečně dlouho, tak můžeme pro každý ten objemový element ho vysledovat skrz celé trvání té sekvence a to nám nese informaci o tom, co kam šlo, co se kam pohnulo. No? A to by nám ideálně mohlo pomoct s tou kompresí. No, tadyhle vidíte, že to jako asi plus minus funguje, že jo? Tadyhle ty objemové elementy, oni jsou obarvené jakoby konzistentně barvou, to znamená, tadyhle víme, že noha se skutečně pohnula sem, ruka byla tady, pak byla nahoře, pak byla tady a pak byla se dole. Prostě víme, no, co je co. Nicméně pro tu kompresi nám to zatím nepomohlo. No, z toho jsme asi byli smutní, zkrátka to asi nemáme dost přesně, nebo toho neumíme dobře využít. No. No i to, že teda tyhle ty data máme, je celkem dobré, máme z toho radost. Nicméně ukázalo se, že to jde použít na něco jiného. Umožňuje nám to třeba propagovat nějaké změny v čase. Jo, já když vezmu nějakou trojúhelníkovou síť a teďka přijde k tomu nějaký umělec, jo, on je to nějaký záznam a ten umělec říká, no dobře, ale já bych chtěl, aby ten člověk měl třeba větší hlavu. Jo, tak to je těžké, protože on by musel jakoby vzít každý ten snímek a v každém tom snímku tu hlavu zvětšit. A ideálně my bychom chtěli, aby on vzal jeden snímek, tam mu zvětšil hlavu a ono se to automaticky jako vypropagovalo všude jinde, což standardně by nešlo, když nevíme, jako které vrcholy tu hlavu tvoří, ale když my víme, jakoby, jak se tam pohnul ten objem, tak můžeme jako hledat ty vrcholy, které jsou jako blízko těm vrcholům, těm objemovým elementům a víme, co kam šlo. Tak. Dokonce Zuzka Káčereková vyrobila takovou jako aplikaci pro virtuální realitu, kde tu editaci jako je možný provádět. Jo? My teďka ukazujeme na Dnech otevřených dveří. Tam prostě si zastavíte nějakou animaci a tam máte ty objemové elementy, jeden takhle jako fakt rukou chňapnete, někam ho jako povodtáhnete, oni ty ostatní, co jsou s ním nějak jako spojený, tak se povodtáhnou s ním, což je super, protože třeba když tam máte ruku, která je přitáhnutá jako k tělu, tak my ale víme, jelikož jsme to jako sledovali přes celou tu sekvenci, tak víme, že ta ruka s tím tělem není spojená, takže je možný třeba chňapnout tu ruku a opravdu s ním prostě pojedou ty elementy ruky, ale ne toho břicha, že jo? Protože my víme, že to je jiná věc. No a ty ostatní elementy taky povodjedou, ta mesh se jako podeformuje a pak zmáčknete tam tlačítko play, no, a ono to podeformuje i všechny ostatní snímky v té sekvenci, protože ví, co čemu odpovídá. No. Tadyhle nějaký příklad to dělal teda Filip s tou zvětšenou hlavou, trošku přeťáp, ale myslím si, že to tak jako zhruba demonstruje, co dovedeme. No, a doufám, že se mi daří vám jako objasnit, jako proč je ta úloha těžká a že vlastně na to, jak je těžká, tak se nám to jako relativně povedlo a i takovouhle jako relativně zásadní změnu tam dokážeme udělat, že vypadá tak jako jak by člověk čekal, že bude vypadat. Jo? No, samozřejmě typicky ten nějaký člověk, který tohle to dělá, tak takhle velké změny jako provádět nebude, ale
funguje to, i když uděláme nějakou zběsilost. Tak, nebojte se, už se chýlím ke konci, ale přece jenom ještě v tom abstraktu jsem vám slíbil něco o percepci. Ta hraje v kompresi velkou roli z následujícího důvodu. My potřebujeme, abychom teda vyhodnotili nějaký kompresní algoritmus, tak potřebujeme vědět, jak velkého poškození jsme se dopustili, čili v nějaký okamžik dostaneme nějaký výsledek té komprese a potřebujeme ho porovnat s tím originálem a získat nějaké číslo, které nám řekne, jako jestli to hodně podobné nebo jestli to málo podobné. No. Což se dá udělat jako jednoduše, takže se posčítáme přes všechny vrcholy, jak daleko jsou od té své jako správné a původní pozice, a to bude rychlé, intuitivní a úplně špatně. No, je to proto, že to vůbec neodpovídá tomu, jak my lidé vnímáme podobnost. No, tenhle dole jsou nějaký koníci, to je ten původní, takhle to má vypadat. A z hlediska MSE, tedy mean squared error, tedy sumy kvadrátů těch odchylek, jsou si tyhle tři varianty úplně ekvivalentní. No, kdybyste řekli, budeme měřit MSE, tak a pověs nám MSE, co z toho je nejlepší, tak ono řekne, to je jedno, jsou všechny stejný. No, ačkoliv my jako lidé celkem jasně vidíme, že tenhle ten je takový hrubý, ten bychom asi nechtěli, no. Tenhle ten je nějaký jako vyhlazený, ten bychom asi radši než ten hrubý, ale furt bychom ho jako moc nechtěli. Tenhle ten, já tam vidím teda tadyhle jeden artefakt na nose, ale jinak bych řekl, že je v podstatě stejný jako ten originál, nic jiného tam nevidím. A rozhodně bych neřekl, že je mi to jedno, no, kterou z těch variant dostanu. Takže takhle to lze udělat, ale tyhle ty výsledky nám nekorelují s percepcí. Zkrátka, když se budeme ptát lidí, jako co jim přijde dobré a co jim přijde špatné, tak tam nevznikne žádná jako měřitelná korelace s tím, co tahle metrika říká, co je dobré a co je špatné. My se tím teda zamýšleli. Je možné teda navrhovat a byly navrhovány nějaké percepční přístupy. S kolegy jsme o tom publikovali moc pěkný survey článek. A jedna z věcí, kterou jsme navrhli s mým doktorandem Honzou Rusem, byla dívat se místo na polohy vrcholů, tak se dívat na ty dihedrální úhly. Jestli je někde něco ohnuté a jestli je to ohnuté stejně, jako to bylo předtím. No. Myšlenka je asi taková, že když ten povrch jako hodně zprohýbám, takže to uvidíme hodně a to se nám nebude líbit. A když ten povrch zůstane stejně zprohýbaný, jako byl předtím, akorát bude třeba trochu posunutý nebo trochu větší nebo něco takového, tak s tím budeme jako relativně spokojeni. Takže dá se jakoby sestavit nějaká, tohle velmi zjednodušená podoba toho vzorce, který používáme, že je to nějaká suma přes všechny hrany v té trojúhelníkové síti, kde se spočte dihedrální úhel, tak jak vypadal původně, tak jak vypadá teďka, to je s tím pruhem a ten rozdíl se prostě v kvadrátu posčítá a to funguje jako určitě líp než mean squared error. Zároveň se dá vypozorovat, že existuje v lidském vnímání poměrně silný efekt, kterému se říká maskování nebo maskovací efekt. Myslí se tím, že když někde nějaký signál je, tak on zamaskuje jiný signál, který se tam náhle objeví. No, typicky, když mám nějaký povrch, který je zvrásněný a já ho zvrásním nějak jinak, tak si toho nevšimnu, protože ty signály se navzájem zamaskují. Zatímco pokud mám nějaký povrch, který je hladký, no, žádné zvrásnění tam není, a já ho zvrásním úplně stejně, tak si toho hnedka všimnu. No. Což se dá z hlediska těch dihedrálních úhlů podchytit velice snadno. Strčí se tam tenhle ten term, který říká, že ještě všechny ty příspěvky zvážím nějakým gaussiánem toho původního dihedrálního úhlu. No, to znamená ty malé původní dihedrální úhly, tak ta jejich změna se tam v té sumě projeví s velkou vahou a ty dihedrální úhly, které původně byly velké, no tak ty budou mít tuhletu váhu menší, protože ty ať si dělají, co chtějí. Tak, zase tenhle ten vzorec je jakoby silně zjednodušený proti tomu, co jsme tam navrhli, ale zase ukázalo se, a my jsme prováděli i ty subjektivní experimenty, jo, měli jsme tady spoustu studentů, jsme je využili a oni nám jako ohodnotili spousty modelů, jak se jim líbí, jak jim připadají podobné tomu originálu, který by si vybrali radši. A ukázalo se, že tenhle ten přístup funguje daleko lépe, než ten, o který jsem mluvil předtím. Tadyhle asi předposlední aktivizace. Nalevo je původní Ifigenie, napravo jsou dvě varianty, kterou byste si vybrali radši, kdyby měli stejný datový tok. Nevidíte?
Tak kdo je pro tu prostřední? Kdo je pro tu napravo? A mně se taky líbí víc ta napravo. To je jako důsledek toho, že víme, že třeba jsme si tohle vědomí, tak my můžeme třeba místo, aby jsme ten trojúhelník, co se tam přilepuje, místo, aby jsme jako říkali, kde má ten vrchol, tak my můžeme říct, jaké má vnitřní úhly a jaký je ten dihedrální úhel. Jo? A tím přidáme stejnou informaci, ale my můžeme provést nelineární kvantizaci toho dihedrálního úhlu, to znamená, ty malé dihedrální úhly budeme kódovat přesněji než velké dihedrální úhly. Jo? A tím můžeme dosáhnout tohoto efektu, že se stejným datovým tokem, tyhle ty výsledky jsou dosažené se stejným datovým tokem, tak budeme mít nějaký výsledek, který je lepší. A on z hlediska mean squared error to vyjde na stejno, ale tahle ta naše nová metrika jakoby říká, že tohle je lepší výsledek. Tak a už jsem skoro na konci. Do budoucna. Otevřená otázka je, jak tyhle dvě věci dát dohromady. To znamená, my teďka jako umíme už mnohem lépe měřit tu percepční, tu vnímanou chybu, vnímaný rozdíl mezi originálem a dekódovanou meší, ale ještě neumíme moc dobře zbudovat kompresní algoritmus, který by toho využil. No, tohle byl jeden z prvních pokusů, které jsme provedli s kolegy ze Švýcarska, kde jsme se teda jako relativně triviálně vždycky zeptali té percepční metriky, jako kde vidí nějaké problémy. Jo, ten kodér tohle to dělal, jo, vždycky říkal, aha, tak ten dekodér, ten má v tuhle chvíli takováhle data, když to rozkóduje, tak já to porovnám s tím originálem a ono mu to vyjde jakoby špatně tady, tady a tady. Tak já tenhle vrchol zpřesním, pošlu mu ještě nějaké informace navíc, aby věděl, jakoby, kam posunout ještě těch pár vrcholů, aby to lépe vypadalo. Jo. Mrzuté je, že teda potřebujeme dodatečný datový tok, což se jako dá očekávat, posílám nějaké informace o tom zpřesnění, ale já spotřebuju mnohem víc dat na to, abych řekl kde, než na to, abych řekl jak. Jo. Já musím říct tenhle vrchol, a to stojí spoustu informací, a potom dodávám nějaké informace jako posuně o kousek sem, tam, a to stojí jako v důsledku méně informací. Ale to je prostě, to je nepříjemné, ale dá se to tak udělat, jo, zase podařilo se přesvědčit nějaké lidi, že to takhle jako jde. Tadyhle je asi poslední aktivizace, kdo je to? Ne? Max Planck, nějaká jeho bysta, mírně často se na něm testují různé věci na chudákovi. A co na něm vidíte, co je na něm podezřelého? Má divně ucho, tak on je to bysta, jo? Má pravděpodobně to ucho uražené, jo? Ale já myslím, že na něm je poměrně divné, tadyhle ten artefakt na tom nose, takové V. Jo? Vidíte to tam taky? Tadyhle někde na tom nose má takové V. To je způsobené tím, že z nějakého důvodu na tom nose má menší trojúhelníky. No, tam je prostě nějaká oblast, kde jsou maličké trojúhelníky a když my všechny vrcholy zakódujeme s nějakou přesností, tak na většině z nich si nevšimnete, jako, že se nějak moc něco změnilo, ale na těch malých tak jako se najednou objeví tenhle ten artefakt a říká si, aha, tak tady prostě došlo k nějakému poškození, pravděpodobně tou kompresí. Pozorování je, že tohleto ale, na to, aby jsme na to přišli, nepotřebujeme nějaká data zvenku, jako dekodér. Jo? Já přijdu jako dekodér k tomu a říkám, hele, tadyhle to vypadá za A teda divně a za B, já vlastně pro každý ten vrchol můžu říct, jako na základě těch dat, co jsem dostal od kodéru, tak můžu říct, hele, tenhle ten vrchol, ten se nachází tady, plus minus nějaká krabice. Jo? Protože i kdyby se býval byl nacházel tady, tak oni by mi ho jako zaokrouhlili stejně sem, čili dokážu říct, jako v jaké krabici se ten vrchol tak jako bajvočko nachází, nebo ne bajvočko, ale úplně přesně. Jo? Čili já ho jako umístím, protože nevím nic moc dalšího, jako umístím do prostředka té krabice, ale mohl se nacházet kdekoliv v té krabici a já nevím, no, ale vím, jak ta krabice vypadá. Tohle můžu říct když se podívám na trojúhelník, tak to můžu říct o všech vrcholech toho trojúhelníka a můžu uvažovat o tom, jak moc jsem si nejistý normálou, tedy kolmicí toho trojúhelníka. A pokud ten trojúhelník bude velký, tak ta normála bude relativně jistá, jo? Bude to plus minus pár stupňů. Pokud ten trojúhelník bude malý, tak ta normála mi bude lítat jakoby všude možně a je velká pravděpodobnost tudíž, že ji mám špatně a že jsem tam způsobil nějaký takovýhle artefakt a že bych teda potřeboval nějaká data,
A tohle dělám já jako dekodér a vůbec jsem ještě nedostal žádná data od toho kodéru. A ten kodér, jelikož je to můj bratr a my si perfektně rozumíme, tak mi ty data pošle, aniž bych si o ně řekl a aniž on by mi řekl, jaká data mi posílá. On mi prostě rovnou pošle to, co potřebuju. No. To doufejme, bude fungovat pěkně. Zuzka to má rozpracovaný. Takže výsledky jsou slibné, doufejme, že se to podaří. No a samozřejmě bychom chtěli dál rozvést ty umělé inteligence, ale nevíme ještě, jak se nám to bude dařit. Není to snadné, jo, není to úplně jako panacea na všechno a je tam spousta problémů. Jo. My třeba typicky my víme, že když do nějaké neuronové sítě dáme ta stejná data, ale ne tady, ale zde, to má posunutá, že bychom očekávali, že i ten výsledek bude posunutý, ale ta neuronka to neví. Jo? Ona nám dá prostě nějaký jiný výsledek. Jo? Stejně tak, když se jí dotážeme na něco, na nějakou situaci, která je pootočená, a tak bychom zase očekávali, že ten výsledek bude pootočený, ale ona to zase neví. Jo? Nebo se jí ptáme, hele neuronko, jaké myslíš, že tady budou vnitřní úhly trojuhelníka? A ona nám řekne, no to bude 25, 38 a 72 stupňů. A říká, hele neuronko, ty by mě se měli posčítat jako do pí, ale to ona zase neví. Jo? A jak jí k tomu donutit? Jo? Můžeme se jí zeptat jenom na 2 a dopočítat ten třetí, a to není úplně ono, že jo? Protože na který 2 se jí zeptáme? Když jsme se zeptali na ty jiný 2, tak ona by nám spočítala jiný a zase nevíme. Jo? Čili tohle to není vůbec lehká otázka a ve spoustě teďka moderních publikací to vypadá, že neuronové sítě a umělá inteligence je všelék, který nás zachrání a pomůže nám, ale asi to tak úplně není. V každém případě na spoustu problémů fungují velice dobře a my se jich nebudeme bát a Filip určitě nám taky pomůže s nima. Tak a to je všechno. Ještě si dovolím na malou chviličku, myslím si, že na tomhle místě je vhodné poděkovat. Já bych chtěl vyjádřit svoji vděčnost spoustě lidí. Na prvním místě určitě je můj školitel, pan profesor Václav Skala, který mě hodně dal a do dneška čerpám z toho, co jsem se od něj naučil. Určitě si velké poděkování zaslouží moji doktorandi Honza Dvořák, který úspěšně dokončil, Filip Hácha, který úspěšně dokončí teďka velice brzo, tváří se nešťastně, ale tak a další. A samozřejmě moji spoluautoři, kterých je dlouhá řada a všichni jako tady, co vypadá, že bylo moje dílo, tak to je vždycky jako dílo spousty lidí, kteří tomu přispěli. Tak a v neposlední řadě děkuji vám za pozornost, že jste to se mnou zvládli. Jsem to přetáhl o dost a stejně jste zůstali. Moc vám děkuji za pozornost a kdybyste měli nějaké otázky, tak vám je samozřejmě moc rád zodpovím. Nemám výuku, mě to neslí a cením si to, že jste se trvali. Tak. Jenom jste mluvil o tom, že jste to vlastně jakoby posunuli tu kompresi v desítkách procent. A mě by jenom zajímalo ta náročnost potom vlastně na to zpracování, na ten čas. To je velice dobrá otázka. Jo? Jestli třeba teda tím, že navrhneme nějaký složitější postup pro tu dekompresi, jestli vlastně nestratíme víc, než co jsme získali tím, že ta data jsou menší. Jak kdy? Jo? Ono se to asi dá a ono se dá jako v důsledku vždycky říct, tahle změna se vyplatí dá se to změřit jako na datový tok, ve smyslu jako třeba něco za vteřinu. Když víte, jak rychlý máte počítač a jak rychlý máte drát, po kterém vám jakoby tečou data, tak pokud ta data tečou dostatečně pomalu, tak se vyplatí jakoby investovat ten výpočetní čas a existuje nějaká hranice, kde se to jako srovná. Jo? Ve většině případů se tyhle ty věci, o kterých jsem mluvil, vyplatí pro běžné stroje. Jo? Prostě načítáte data z disku a máte prostě procesor, který to nějakým způsobem kroupe. Tak se prostě vyplatí je mít o 20% menší. Potom další otázka je, že za některých okolností je třeba významně pomalejší komprese a na dekompresi to nemá vliv. Zase v některé aplikaci mi to nevadí, dejme tomu chci dát data na nějaký server a tam se bude stahovat halva lidí a ty bude zajímat potom ta dekomprese. V jiných situacích to vadit může, že potřebuji dělat nějaký videohovor, tak nemůžu čekat hodinu na to, než se mi data zpracují. Čili odpověď je jak kdy a je to určitě jako relevantní český koncern, záležitost. Jo? A spíš jenom, jestli to jako v desítkách procent, nebo jestli to tam násobně
Dost často násobně, ale dost často to nevadí. Jo? Že třeba ten výpočet je prostě 2x pomalejší, ale pořád mi to jako v zásadě nevadí. Ona se posune prostě ta hranice, jako kdy se mi to vyplatí té rychlosti té datové linky třeba, jo? Tak ta hranice se někam posune, ale pořád se pohybujeme někde jako v oblastech, kde vlastně s těma reálnýma datovými linkama ještě pořád ani nejsme. Co říká, tak mám vyzkoušeno, že to člověk jako nastaví, ale člověk o ty vaše algoritmy, jestli to jako je násobně nebo... No. Jo. Jak kdy a dost často to nevadí, že to i je násobně. Ještě někdo má nějaký dotaz, který bych mohl odpovědět? Pokud ne, tak já vám zase ještě jednou moc děkuju, že jste přišli a propouštím vás ven.